Hezký den, dámy a pánové, dnes je středa 29. dubna. Mikrofon vás za společnost XT Broker zdraví Jaroslav Brichta. Mám za sebou další seanci, kdy nám ty indexy tak nějak poskakovaly na těch svých úrovních, na které se dostaly po tom, co začaly koligovat ty masivní výprodeje z března. Vypadá to, že trhy tak nějak čekají na to, co bude dál. Víceméně ta aktuální cena se zdá být jakousi rovnovážnou a prostě všechno další se bude teď odvíjet od toho, jak se ta ekonomika bude rychle otvírat, jaké bude to další šíření koronaviru a tak dále. Tady stále ještě spousta neznámých, takže ty indexy tak nějak stále vyčkávají. Včera S&P 500 nakonec uzavřel lehce v mínusu, vidíte, že Nasdaq vyklesalo 1,4%, takže v podstatě z těch hlavních společností to táhly především technologie, Facebook, Google, Amazon, Apple a další, tyhle ty Microsoft, tak ztráceli více než byl průměr a to se podepsalo na tom Nasdaqu samozřejmě. Dnes ráno už se to trochu začíná vracet zpátky. Včera po uzavření tomu docela pomohl Google těmi svými výsledky, především v tržbách, příjemně překvapil, takže vidíme, že Nasdaq pro změnu dnes 1,5% plusu a daří se i těm ostatním indexům v Evropě, ve Spojených státech i v Evropě. Takže v podstatě jsme to pohodě zlikvidovali a dnešek vypadá zase o něco lépe, ale samozřejmě uvidíme, jak to bude vypadat v průběhu těch nadcházejících hodin. Během dnešní seance ta situace se může ještě měnit. Co se týče těch včerejších fundamentů, mám tady vypsáno pár poznámek. Znovu jsou to spíš jen takové zajímavosti, než to přímé makro, nebo něco z toho, řekněme, většího pohledu, co by nějak zásadně doléhalo na finanční trhy. Včera určitě jedna z těch zajímavějších věcí, propad americké spotřebitelské důvěry, není, že od dubna 2014. Že by na to ale ty trhy zase až tak moc reagovaly, to se říct nedá, přece jenom trh tak nějak počítá s těmi horšími čísly, takže to vstřebává tyhle ty výsledky docela bez problémů. A dá se očekávat, že i ty další čísla samozřejmě budou výrazně horší, než na co jsme byli v minulosti zvyklí, ale to je přece jenom tak jako věc, která je sice, kterou sice ten trh zaregistruje, ale zase až tak moc ho nezajímá, protože se mnohem více soustředí na to, jaká je situace v rámci koronaviru, otevírání ekonomik a tak dále a tak dále. Když se podíváme na ta čísla nová ke koronaviru, tak 3,1 milionu počtů nakažených, 217 tisíc, už téměř 218 tisíc obětí, téměř milion osob se zotavilo, přičemž ve Spojených státech už jsme se dostali nad milion, takže opravdu třetina těch celosvětových, té celosvětové nákazy nebo toho počtu nakažených, tak spadá do Spojených států, kde jinak ty včerejší čísla nebyla zase nějak úplně úžasná, hlavně teda samozřejmě ty počty obětí, které šaly zase, včera výrazně vstouply, dostali se na 2400. Ty čísla jsou samozřejmě volatilní, mluvil jsem o tom už dříve, že přece je tam určité zpoždění, takže bude to ještě docela asi skákat, ale doufejme, že ten trend, který přece jenom tady trochu vidíme, bude i nadále pokračovat a ještě v dalších dnech ta čísla obětí nebo ty počty obětí budou klesat. Tady máme počet nakažených, tady velmi lehce, zdá se, kdyby jsme tady dali nějaký průměr, tak by to asi trošičku začalo klesat. Včera nějaký 25 400 nových případů. Plus dál přichází samozřejmě informace o tom, že jednotlivé země plánují otevírání, otevírají ekonomiku a tak dále, takže tohle jsou věci, které samozřejmě částečně ten sentiment na trzích stabilizují. Co tam máme dál? Už jenom takové další zajímavosti. British Airways propouští až 12 000, no, propustí až 12 000 zaměstnanců, přičemž nedávno jsem tady mluvil o těch ztrátách Lufthansa na těch palivových hedžích, tak stejný problém má i British Airways. Prostě na těch hedžích prodělali nějakých 1,4 miliardy dolarů. Pro ty z vás, co nevíte, co jde, Aerolinky se hedžuje proti vyšším cenám ropy. Samozřejmě pokud ceny rostou, tak cena těch hedžů roste taky, pokud ceny klesají, tak cena těch hedžů klesá. Samozřejmě to, že se na těch hedžů klesá, tak většinou aerolinky kompenzují většími úsporami, no ale protože nelétají, tak samozřejmě žádné úspory nejsou, takže velký průšvih. Je zajímavé, že opravdu, já nevím proč, ale asi se ty americké aerolinky hedžují lépe, nebo ty hedže jsou menší. Každopádně ty státy nejsou zdaleka tak velké, jako v případě, nebo zatím ani nebyly ohlášeny, jo, takže nejsou tak velké, jako v případě
jako v případě evropských aerolinek. A když jsem se třeba díval do těch výkazů, tak Southwest Airlines má hedge nějakých, já nevím, snad 100 milionů dolarů aktiva. Tak já nevím, jak to dělají. Možná, že kupují nějaké opce a potom prostě v momentě, kdy možná, nevím, možná kupují nějaké opce a ty kupují nějaké futures a možná to tu hodnotu celého kontraktu promítají do té bilance v Evropě. Nedokážu to úplně posoudit. Každopádně zdá se, že ten problém s hedgingem je v Evropě větší než ve Spojených státech, respektive u některých evropských aerolinek. Uvidíme, jestli ještě třeba ze Spojených států nebudou přicházet nějaké zprávy, ale už byly už proběhla i výsledková sezona earnings call a tam nějak jako se to neřešilo, takže je docela zajímavé. Co tam máme dál? Banky v Evropě dostaly výjimku na maximální leverage, to znamená poměr mezi dluhem a vlastním kapitálem. Jinými slovy, lékem na současnou krizi má být zřejmě vyšší páka ze strany bankovního sektoru. To určitě bude fungovat. Samozřejmě, co to znamená, je to, že prostě banky v Evropě mají takový problém už nějakým způsobem půjčovat prostředky, že vzhledem tomu, jak momentálně třeba můžou vykazovat ztráty nebo odpisy, respektive rezervy na krytí stát, tak prostě Evropa si vymyslela, že trošičku rozvolní tu regulaci ohledně toho, kolik mají držet vlastního kapitálu, kolik mají držet dluhu, kolik můžou půjčovat a že budou moct půjčovat více momentálně. Jo. Stejně tak nedávno americká centrální banka dostala možnost napákovat těch 450 miliard, nebo kolik dostali v rámci o tom ministerstva financí na krytí stráda. V podstatě vezmou 450 miliard a budou moct to napákovat až desetinásobně na poskytování úvěru americkým společnostem. Takže páka finanční, zdá se, má být lékem na současnou krizi. FX rezervy Saudské Arábie v březnu klesly o 27 miliard dolarů, což je největší propad od roku 2000. Aktuálně mají Saudové nějakých 464 miliard dolarů, takže stále ještě mají z čeho brát. Zajímavé je ale, že ještě minulý týden saudský ministr financí uvedl, že rezervy klesnou maximálně o 30 miliard dolarů za celý letošní rok, tak uvidíme, jestli se do toho trefí ještě. Další rolinka. Lufthansa zvažuje možnost požádat soud o ochranu před věřiteli v případě, že nedostane, že se nedohodne s německou vládou na bailoutu. Na Lufthansa jste se mě tady docela dostali, tak jste se to tady poznamenal. To, že by požádala o ochranu před věřiteli, znamená, že by dostala nějaké 3měsíční okno na to, aby dal dohromady plán na restrukturalizaci. Aerolinka podle Bloombergu údajně žádá o pomoc ve výši 8 miliard euro německou vládu. A Němci se docela cukají, nechtějí úplně, nejsou tak ochotní jako třeba Američani. Co tam máme dál? Už taková zajímavost, jenom pandemie má za následek, prosím vás, prudký nárůst prodejů piva. No, vy jste v Americe teda aspoň, ty se zvýšily za 4 týdny o 17% a Anheuser-Busch hlásí nárůst nějaký 10%, takže nejenom technologie, ale i výrobci piva můžou těžit z korona krize. No a potom pro ty z vás, kteří třeba sledujete Teslu, tak jedna taky zajímavost. Pokud se hodnota Tesly za 6 měsíců v průměru bude držet nad 100 miliardami dolarů, respektive tržní kapitalizace bude vyšší než 100 miliard dolarů v nějakém to 6-měsíčním průměru, tak Elon Musk bude mít nárok na první z těch 12 opčních trančí, kterému umožní nakoupit 1,7 milionu akcí Tesly za 350 dolarů za akci. No, takže, a co je zajímavé, ta 6-měsíční klouzavý průměr je momentálně na 96 miliardách dolarů, takže už jenom 4 miliardy. Takže myslím, že Elon doma si drží palce, aby Tesla ještě pár dnů zůstala nad těmi 770 nebo kolika dolary se včera prodávala. Jinak mohlo by vás možná zajímat, já jsem se včera díval na SEC, právě na to proxy Tesly, a tady je ten jeho plán vlastně, jo, že oni pokud budou mít tržby 20 miliard, EBITDA bude 1,5 a tržní kapitalizace bude 100 miliard, tak to je první tranche se uvolňuje, druhá se uvolňuje při 150 miliardách, 35 miliard tržeb, 3 miliardy EBITDA a tak dále. Takže tady vidíte, jak to vždycky to plus 50 miliard, ta tržní kapitalizace a jedna tady ta kolonka. Jinak v podstatě Elon by měl mít nárok, kdyby to všechno splnilo se, tak na nějaký 12% akcí Tesly. Jo. Ta 1,7 miliarda, tak to je 1% akcí Tesly aktuálně, no 1%. Jo, takže tam tak jako pro zajímavost, abyste třeba viděli, jak jsou strukturovány některé ty plány
odměn pro CEO, většinou je tam nějaká fixní položka, co se týče platu, což většinou je to nízká položka a potom je tam variabilní, která je u těch opčních programů. Tady by si Elon přišel docela dost, pokud by to všechno se splnilo, což by samozřejmě znamenalo, že akcie Tesla by byly úplně jiné, než jsou dnes, samozřejmě výše. Tak a pak jsem ještě narazil na zajímavý článek ohledně toho, jak Fed vlastně zachránil v uvozovkách Carnival Corporation, to je ta výletní loď. V podstatě díky tomu, jak momentálně nakupuje ty junk bondy, tak v podstatě Carnival měli možnost si na kapitálovém trhu půjčit, já to mám pod paywallem, ale já to mám placené, měli možnost půjčit si za docela dobré finanční prostředky. V podstatě v tom článku se píše to, že v momentě, kdy ten Carnival se dostal do problému, tak už kolem něho kroužily takové ty private equity společnosti, včetně Elliott Management, které mu chtěli půjčit za hodně draho a pokud by Carnival nedokázal splácet, tak by prostě tu půjčky převedli do nějakého podílu na té společnosti a v podstatě by chtěli ovládnout. To je takový tradiční biznis řady těchto fondů, které se na to specializují, kdy prostě samozřejmě ten záměr je nakonec, jako oni v podstatě doufají trošku, že ty společnosti nebudou schopny splácet a potom by ta aktiva velmi levně padla do vlastnictví těchto společností. Každopádně díky Fedu vlastně těmto společnostem byl vypálen rybník, protože americká centrální banka začala s nákupy dluhopisů těch rizikovějších a Carnival si potom mohl půjčit za nějakých 11%, docela v pohodě a v podstatě dokázal získat poměrně dost nového kapitálu i normálně tradiční cestou na kapitálovém trhu, takže private equity fondy mají docela problém díky americké centrální bance, což třeba znamená, že do budoucna budou muset jít do trochu možná rizikovějšího biznesu, aby takové výnosy, na jaké byli zvykli tak aby dosáhli, no, což mi přišlo docela zvláštní, že možná, že opravdu jedním z vedlejších produktů té politiky americké centrální banky bude, že private equity budou více riskovat a možná potom Fed bude zachraňovat i je, nevím, uvidíme. To je jenom tak jako zase taková poznámka vedle, protože opravdu včera ty trhy, řekl bych, byly bez nějakých úplně klíčových fundamentů. Jo, když se podíváme na tu situaci na těch jednotlivých měnách a tak dále, tak vidíme, že opravdu ty pohyby nejsou nějak velké ani na Forexu, eurodolar stabilní, libra víceméně stabilní. Co je zajímavé, tak Japonec nám včera trošku dokázal zpevňovat, nějak jsem úplně nedokázal dopátrat toho, co stojí za tím růstem japonské měny, ale vypadá to, že po tom, co Bank of Japan rozhodla o tom dalším uvolnění měnové politiky, tak Japonec se dočkal nějaké zvýšené poptávky. Zajímavé je, že rostl i v situaci, kdy třeba ty akcie stále jsou na nějakých zvýšených úrovních. Roste i dnes ráno, kdy ty akcie rostou, takže zvláštní, trošičku zvláštní situace. Pokud by se nic nezměnilo, tak bych spíš čekal, že by část těch zisků mohl začít odevzdávat. Kanaďan včera lehce rostl vůči americkému dolaru, Australan taky dnes ráno rovněž přidává, tak jak ty akcie se drží na těch zvýšených úrovních, tak samozřejmě ty rizikovější měny z toho těží Novozelanďan, jak by smet. Ještě pohled na komodity, zlato nějakých $1,700, tam vlastně vyčkáváme na to, co bude dál, stříbro se drží na nějakých 15, taky ty pohyby nejsou nějak velké. No a pokud je o ropu, ta se včera relativně držela, tohle je ten červencový VTI kontrakt $18 za barel a Brent se taky včera relativně držela nějakých těch $23. Když se podíváme ještě pro pořádek na ten červnový kontrakt na Brentu, máme tam tři poslední dny, tak ten včera lehce ztrácel, pak se dokázal vrátit zpátky, takže nějakých $14 za barel v případě teda toho červnového kontraktu. Takže tolik asi k tomu včerejšku. Pokud jde o dnešní sánci, tak už jsme se dívali, že ty futures v Evropě nám relativně rostou. Vypadá to docela dobře. Samozřejmě dnes bude hlavně o v americké centrální bance, která bude rozhodovat o sazbách ve 20 hodin, jestli se nepletu, ve 20.30 by tam měla být tisková konference. K Fedu řeknu asi jenom tolik, že já osobně nečekám, že by měl dneska nějak jako zásadně cokoliv měnit. Prostě Fed už to udělal tolik, že teď zbývá jenom čekat a analyzovat tu situaci, takže možná budou nějaké zajímavé komentáře.
A na té tiskovce možná nějaké zajímavé komentáře v tom doprovodném komentáři, ale jako takové nějak, že by měl něco výrazně nového dělat, to asi úplně nehrozí, protože on už v podstatě to ani moc víc udělat momentálně nemůže. Takže bude to takový jako možná informativní, nějaký informativní meeting, nečekám, že ty trhy na to budou nějak jako víc reagovat. Pokud máte zájem, samozřejmě dnes máme v 17:30 povídání o trzích už tradiční s klukama, takže určitě tam ten trh budeme řešit. Budeme tam řešit výsledky hospodářské americké společnosti, budeme řešit ropu a všechno ostatní, takže vás všechny zvu dnes ráno, teda dnes ráno, úplně, úplně blbnu. Dnes odpoledne na povídání o trzích můžete se registrovat, pokud máte zájem, na naší webových stránkách v sekci akademie a online webináře, aby tam ten webinář měl být, ano, tady ho máte. Takže určitě se stavte, bude to zase sranda. Pokud to nestihnete, bude to zítra k dispozici na našem webu na YouTube. Ale my budeme radši, když se na to podíváte dnes live s námi a dáte nám nějaké přímé otázky. Vždycky je to lepší, když je tam více diváků a mám se potom o čem s vámi bavit. Takže tak, tohle jsem chtěl určitě zdůraznit. A povídání o tezích. No a ještě jedna závěrečná věc k tomu dnešku. Samozřejmě pokračuje nám výsledková sezóna, takže pojďme se mrknout, co tam máme dnes za společnosti, které budou reportovat. Vy tady ty tykly všechny vidíte, můžete si to tak nějak proskoumat. Já jenom jedu ty, které na první pohled mě trknou do oka, takže vidím tady GE, vidím tady ADP. To je co? No, to neznám. Co tady máme? Boeing dneska bude. To bude určitě zajímavé. Microsoft, tady vidím eBay, tady vidím Facebook, tady vidím, takže dnes opět se máme na co těšit. Tohle všechno v aftermarket, jo, to je before market, tohle když předtím, než otevřou trhy, tohle ještě, když budou trhy otevřeny, a tady už potom v aftermarket, když nevím, proč tady 22:15. No, jo, každopádně tohle bude až potom, co uzavřou americké burzy. A ještě něco tady poznám, už asi ne. Jo. Takže dneska opět velké firmy, je jich tam hodně, takže máme se na co těšit. Tolik tedy k tomu včerejšku a k dnešku. No a teď se pojďme zase podívat na vaše dotazy. Tak, zdravím, trochu odbočím od obvyklé témy a zeptám se, jaký je váš den, normální den jako hlavní analytika XTB. Mohli byste stručně popsat váš pracovní den, kromě teda přípravy raného komentáře. No, v podstatě já to mám docela jednoduché. Já večer se připravuju na ráno, ráno brzo vstávám a udělám raný komentář, udělám ještě nějaké další věci, které tam dávám nějaký ještě na web, nějaké další příspěvky dávám na web potom. A v podstatě máme v 9 hodin ráno máme s klukama na salesu vždycky nějaký povídání, kde tak nějak se bavíme o tom, co se na tazích děje. Teď to bohužel nemáme, protože všichni jdeme home office, ale zase to budeme mít. No a potom novináři samozřejmě, případně nějaký další článek na web a v 11 hodin končím, protože já mám jenom půl úvazku u XTBčka. Do toho jsem na celý den na telefonu, prostě, nebo pokud někdo píše na mail nějaké otázky od novinářů, tak samozřejmě odpovídám, jo? Takže já mám docela jednoduchý pracovní den. Tak. Poprosím vás o názor na City Group v porovnání s průměrem trhu. Jsou akcie celkem laciné? No, určitě asi ano. Každopádně tam to bude rozhodně souviset s tím, že budou mít prostě nižší výnos na kapitál a na aktiva. Jo, když si vezmeme americké banky, tak ten business je v podstatě úplně stejný u všech těch velkých bank. Plus minus jsou tam nějaké menší změny. Jo, a když se podíváme třeba na to ocenění bank, tak třeba pojďte se Citigroup, je banka, která má asi relativně spíše nižší multiples, vidíme, že 6,28 price to earnings a JP Morgan je jedna z těch bank, která je asi nejefektivnější v tom svém biznise, když se podíváme tak oni jsou na desíce. Jo, a teď se pojďme podívat na to, jaký mají výnos na common equity. JP Morgan má nějakých 12, výnos na aktiva nějaké 1%. A teď se podíváme na Citigroup. Jo, Citi má nějakých 9, výnos na kapitál a na aktiva je pod procentem. Jo. Takže prostě ta banka
není třeba tak efektivní jako JP Morgan, což víceméně jde především zavedením. Jo. Jamie Dimon je určitě jeden z těch nejlepších, nejen nejlepších CEO ve finančním sektoru. Navigoval to svoji banku JP Morgan dokonce i přes finanční krizi úplně, nechci úplně v pohodě, ale JP Morgan rozhodně tu finanční krizi zvládá mnohem, mnohem, mnohem lépe než třeba Citizens nebo Bank of America, takže tu výhodu konkurenční si zdá se drží i teď a proto samozřejmě to ocenění akcí je trošku jiné než u těch ostatních velkých bank, jen tak pro zajímavost ještě. Tak je na tom Bank of America 9,1397, takže trošku líp než Citizens. Ale hůř než Morgani. Je to tak, že jo. Jo, řekl bych především lepší management a celkově ta banka funguje lépe, proto má větší multiply. Multipliers, multiplikátory. Tak. Já dospomínal si, že počas preparu si nakopal Delta Southwest, tak pro zajímavost. Jo, to jsem viděl, děkuji moc, Petře. Už já znám ty záběry, to fakt zajímavý. Petr tady nabízí odkaz na záběry, jak ty letadla stojí na runwayích, na letištích. Zaparkovaná. Co říkám na Wirecard, bohužel nesleduju, moc neznám, nezajímám se o ně. Zdravím, prosím, často hovoříte o ceně ropy na spotě, kde se dá tato cena sledovat. No, jasně. Cena ropy na spotu je trošku problém, co tak jako vím, tak se dají sledovat, třeba se uděláte na VTIčko, když dáte VTI, Cushing, myslím, spot. Jo, tak EIA to zveřejňuje. Každopádně, oni to nezveřejňují každý den, jo. Oni to zveřejňují vždycky v nějakých týdenních bocích, takže nevím přesně, jak to mají, ale ta poslední cena byla, to byl ten minulý týden, takže už teď v tomto týdnu by to snad měli zveřejnit, ty ceny. To se prostě nedá nikde sledovat, není to nikde přímo napravisované, protože těch spotů je více, máte více těch prostor, kde se ta ropa skladuje, cushing je shodou okolností největší, takže cushing se docela monitoruje. A občas narazím na to na článku někde na webu, že prostě ty dodávky na té suroviny jako takové jsou za takovou a takovou cenu. No. Takže není na to nějaký graf, takže byste mohli přímo sledovat. Ale třeba tady na EE vidíte ty ropy, tu cenu ropy, ale až s nějakým zpožděním zase. Jo. Takže tady vidíte, že ten poslední je nějakého 20. dubna do 24. dubna, takže tam už pět dnů v podstatě chybí data. Mám dotaz ohledně ropy Brent, mám stále držet long pozice. Já ne, ode mě se odpovědi nedočkáte. No. Já jsem stále jako lehce bearish, ale nemám, jak říká Taleb, skin in the game, takže nevěřím dostatečně svému názoru v tomhle ohledu, abych to obchodoval. Klidně můžeme jít brzo zase zpátky nahoru. Ale myslím, že každý pochopil z těch mých komentářů, že spíš jako očekávám, že ty. Nebo já jsem spíše prostě na tu ropu bearish především díky tomu, že ty zásobníky by se měly dál i nadále plnit. Pokud neuvidím nějaké zotavení té poptávky, tak to bude složité s ropou. Zdravím, chtěl bych se zeptat, jak je možné, že Marriott, který je ve stejných problémech jako aerolinky, je tak drahý. Tome, to je dobrá otázka. Já jsem se na to díval a v podstatě díval jsem se na tom v rychlosti. Včera večer nějak jsem to jako hlouběji nestudoval. Ale je fakt, že ty hotely z nějakého důvodu jsou jako extrémně drahé. A to neplatí jenom o té současné situaci, ale v podstatě, když se podíváte třeba na ten rok 2019, kdy ještě, to je konec roku 2019, kdy ještě teda korona nebyla úplně téma, tak 49 miliard tržní kapitalizace a 1,3 miliardy zisk a prostě 1 miliarda free cash flow, to máte nějaký 40 násobek price to earnings, price to free cash flow, což je fakt hodně, jo. Takže a dluhu taky nemají úplně málo, takže já nevím, já fakt nevím, čím to je, jestli tam byl nějaký prospekt pro náhlý růst tržeb, což ale asi úplně ne, protože těch posledních letech ty tržby byly docela stabilní. Nevím, možná ten sektor je nějak oblíbený mezi investory. Zajímavá otázka. Každopádně na těch valuacích to určitě pro mě osobně není úplně atraktivní. No. Říkám, víc jsem to nestudoval, možná někdo z vás do toho obchoduje, máte k tomu nějaký postřeh, budu za něj rád, pokud byste napsali do komentářů. Tak, pojďme dál.
Kdybyste byste doporučil klukovi, kterému je 19 let student a zajímá se investování o trhy a vše okolo, to je kde se vzdělávat, jak se vzdělávat a tak dále, v případě, co jste dělal vy v tomto věku, nebo jste dělal. Myslím vás, já v 19 letech jsem byl úplně. Já jsem se zajímal o finanční trhy, ale že bych to nějak jako výrazně řešil. Navíc, já myslím, že když jsem měl 19 let, tak ještě úplně nefrčel online trading. Jako jo. A já jsem začal to nějak jako víc spadat, takže nějak ve 22, 23 a víceméně, co doporučit, Michale? V podstatě čtěte všechno, jo? Vlastně čtěte všechno, co vás zajímá. Já nevím, co konkrétně chcete dělat, nebo co vás zajímá, jestli je to trading, nebo investování, akcie, něco jiného, těžko říct, ale prostě čtěte, vzdělávejte se. Na internetu je toho strašně moc, prostě nevyčerpatelná studna znalostí, takže pokud jste zvědaví a máte o to zájem, tak ono vás to samo, si myslím, bude navigovat. Jo. Prostě, jako vás zajímají akcie, tak určitě už jsem to říkal víckrát. Prostě zajímajte se o ty firmy jako takové. Běžte na ty výkazy, běžte na SEC, běžte na jejich annual reporty, čtěte ty výkazy společností. Rozhodně bych doporučil jako účetnictví. Pochopit účetnictví je velmi důležité. To je řeč jako taková, kterou na vás ty firmy promluvají. Takže zajímajte se o to, i když já třeba navíc se mě účetnictví absolutně nezajímalo, vůbec mi to nešlo, až tak nějak sám jsem se do toho dostal. A kdy jsem pochopil, že to je opravdu důležité, takže pak jsem musel bolestivě zpětně nějak si to sám dostudovat. Ale on to není těžké, na internetu opět máte spoustu videí, kde je všechno vysvětleno. Takže jako nemám pro vás nějakou jednu radu. Jo? Říkám, já mě osobně hodně dal Taleb, hodně mi dal Buffett s Mangrem, těhletí investoři. Seeking Alpha je skvělý web, doporučuji prostě, pokud vás zajímá nějaká firma, běžte na Seeking Alpha, přečtěte si, co k té firmě píšou ostatní investoři, často se dozvíte věci velmi rychle, kde je problém té společnosti, v čem má ta společnost výhodu, nevýhodu, pak to můžete dál nějak rozvíjet svoji vlastní analýzou, takže tohle nějak prostě, jo, nemám nějakou úplně jednu radu, ale čtěte, prostě zajímejte se a ono to přijde, ty znalosti, nebojte se, určitě to přijde. Pokud tomu budete věnovat dostatek času. Otázka ke kalendáři XTB. Dany se tady ptá na to, vlastně, jaké ty reporty jsou důležité v tom kalendáři, jak se v tom orientovat. Tady na to taky nejde úplně jednoduchá otázka. Jo? Tady správně píšete, že včera třeba byl důležitá ta spotřebitelská důvěra, ale ten trh na to až tak moc nereagoval. Prostě tak to hold je. Jo? Někdy to makro je to, co ten trh zajímá, a někdy to makro ten trh vůbec nezajímá. A dnes jsme v momentě, kdy ten trh makro vůbec nezajímá. Proč ho nezajímá, je velmi jednoduché pochopit. Jo? Protože samozřejmě všichni ví, že teď to makro bude katastrofální. A v podstatě s tím počítají. A jestli tam bude odchylka o nějakých pár bodů víc nebo nic, mi to nikoho moc netrápí. Co teď trh trápí, je především to, co bude dál s tím koronavirem a jak rychle se bude otevírat ta ekonomika. Takže tohle jsou věci, na které momentálně ten trh reaguje. V momentě, kdy se situace uklidní, všechno bude v pořádku, ekonomika bude zase nějakým normálním způsobem růst, tak význam toho makra bude narůstat. Jo. Zase některé makro bude důležitější než jiné, a to, co bude důležité, bude záviset na tom, co momentálně bude Fed považovat za důležité. Pokud Fed bude signalizovat, že je příliš vysoká inflace a najednou vyjde výsledek inflace, který překoná očekávání, tak velmi pravděpodobné, že ten trh bude velmi citlivě reagovat na tu inflaci. Jo. Pokud naopak inflace bude nízká, Fed to zase až tak moc zajímat nebude, ale bude ho zajímat třeba to, že se, já nevím, přehřívá trh s bydlením. Jo. A budou data, která budou přicházet z trhu práce a budou větší, než se očekává, nebo horší, než se očekává, tak samozřejmě ten moment tyhle ty data budou důležité. Takže doporučuji sledovat centrální banky, co sledují oni v té normální době samozřejmě. A v ten moment ta data, které centrální banky sledují, tak jsou důležité na tom trhu. Jo. Často se to prostě mění a všechny ty kalendáře, které jsou, včetně toho kalendáře v té naší platformě, to prostě nedokáže jako podchytit správně. Takže opět, prostě je potřeba sledovat ten trh, sledovat, co se na tom trhu děje, proč ten trh někdy reaguje, proč nereaguje a dostanete to pod kůži, ale chce to čas, jo. Není to něco, co by prostě šlo vysvětlit hned. Jo. Prostě v této otázce investování a tradingu je všechno strašně proměnlivé a nejsou nějaká úplně pravidla, která by platila dlouhodobě stále, a které by byl spolek. Takže je potřeba to prostě dostat pod kůži a časem na to přijde, ale chce to čas. Co říkám na Micron, Filipe, tak Micron mám v portfoliu, přikupoval jsem na tom propadu v březnu. Za mě výborná firma, která dělá paměti, což je samozřejmě něco, po čem podle mého názoru poptávka poroste i nadále v těch všech datacentrech. Samozřejmě teď už není tak úplně levná, jako jsme byli třeba na těch 35 dolarů, nebo kam to spadlo.
ale za mě dobrá kvalitní společnost, což demonstruju tím, úspěšně nás demonstruju tím, že tu společnost vlastním, jako to je víc asi k tomu neřeknu. Nakoupil jsem ropu na VTIčku a přemýšlím, co se stane, když ropa opravdu bude. Jo, tady dotaz na to, co se stane, když bude padat. Jiří, pokud vám ta ropa bude dál klesat prostě a dostane se na úroveň, kde na vašeho marginu, tak se vám ta pozice automaticky uzavře. Jo, ta pozice automaticky uzavře, prostě vy se nemůžete dostat do minusu, pokud by tam nenastala nějaká mimořádná situace, jako třeba gap. Jo, takže broker by vám tu pozici automaticky uzavřel. Chtěl bych pravidelně jednou za měsíc nakupovat indexová ETF za 500 dolarů, minimální poplatek u XTB 10 dolarů, to se docela prodlužuje. Neuvažujete o nějakém programu pro podobné investory, případně pokud pro vás takový klient není zajímavý, mohl byste doporučit nějakou konkurenci, která takové podmínky nemá? Jana, já úplně nevím, jestli něco takového uvažujeme, něco takového uvažujeme, spíš bych řekl, že ne, ale když tak zeptat se u nás na Salesu, doporučovat konkurenci, úplně nemůžu, prostě není to úplně profesionální z mého pohledu, protože přece jenom pracuji a pro XTB, takže já doporučuji především XTB. Kdybych nakoupil všechny akcie a fondy v platformě na jednom účtu, ale abych vás tak úplně neodbil, Jane, neuvažil jste třeba o tom indexu, co máme S&P, to S&P, když tam je zase možná vysoká páka, takže to vám úplně nebude vyhovovat. No. Těžko vám odpovídat na tohle, Jane, omlouvám se. Možná jednotlivé akcie, které trošku ten trh, ale to je zase, já chci to něco jiného, no, rozumím tomu, bohužel, prostě, bohužel, nevím úplně, nedokážu vám na to úplně odpovědět teďka z pleku. Kdybych nakoupil všechny akcie a fondy v platformě na jednom účtu a na druhém S&P 500 za nějakou částku, cože, kdybych nakoupil všechny akcie a fondy v platformě na jednom účtu a na druhém S&P 500, jasně, za stejnou částku, z které zahrady sklizím více za 10 let. Jo, to už vám tady Jiří, myslím, odpověděl na tom Marvan, já se víceméně shoduju s tou odpovědí, takže děkuji Marvane za vaši reakci. Dobrý den, dotazu ohledně insurance společnosti. Insurance je hodně capital intensive business, kvalita společnosti závisí na schopnosti plnit závazky v případě vzniklých claimů. Ironie pojišťovnictví pak je, že, jak řekl Buffett loni na annual meetingu, že pokud jste připraveni za všech okolností hradit tyto závazky, musíte mít balance sheetu tolik kapitálu, že to pro vás nedělá moc dobrý business. Z tohoto důvodu je tak podle Berkshire Hathaway ideální formou insurance businessu. Obrovská aktiva, jejich hodnota většinou nekoreluje s přírodními katastrofami, zároveň šetří peníze za reinsurance, které díky těmto aktivům nepotřebují. To je zároveň důvod, proč má podle Mangera s Buffettem jejich insurance business daleko vyšší hodnotu uvnitř Berkshire Hathaway. Naprosto souhlasím. To je skvělý business, Buffett o tom mluvil, ano, vícekrát. To, o čem vy mluvíte, je float v podstatě, což je to, co musí insurance společnosti držet, aby nějakým způsobem dokázali krýt své závazky. Problém u insurance je prostě ten, že oni nemůžou ten float investovat do akcí a tak dále, ale oni prostě musí být v bezpečných přístavech, to znamená, většinou jsou to nějaké dluhopisy, které momentálně ale mají nulový výnos, takže insurance v tomto ohledu. Nízké sazby jsou velký problém pro insurance business a Buffett právě může těšit z toho, že on prostě ví, jak ten kapitál alokovat a on v podstatě si může s tím floatem hrát podle sebe, s tím, že oni mají vždycky nějaký velký cash k tomu, aby dokázali pokryt ty své případné nějaké velké výdaje spojené s katastrofama. Pro zajímavost, já mám pocit, že float Buffetta je nějakých 70 miliard, s tím, že jak jsme se dívali, tak cash mají nějakých 125 miliard. A jenom tak pro zajímavost, když byla Katrina v Americe, to bylo 2007, tuším, tak celkové ztráty u Katriny byly nějakých, mám pocit, 70 až 80 miliard dolarů a Berkshire na to má zhruba 5%. Jo, takže oni úplně v pohodě dokážou pokrýt i opravdu velkou katastrofu. I kdyby třeba, oni se asi nejvíc čeho se bojí, tak je asi nějaké masivní zemětřesení v San Francisku. Ale i tohle si myslím, pokud třeba by tak ty náklady byly třeba nějakých 100, 200 nebo 400 miliard. 400 miliard, kdyby se držkali nějakého eventu, který bude 400 miliard, tak oni pořád budou mít nějaký, řekněme,
jakých 5%, takže 20 miliard, což oni pořád úplně v pohodě pokryjí. Takže opravdu ten insurance business a reinsurance business v Pershire dává totální smysl a jsou konkurenčně na tom mnohem líp než klasické prostě insurance společnosti. Buffett je velmi chytrý s Mangrem, oni jsou velmi chytří, oni ví, co dělají a totální respekt vůči ním, jak jsem to říkal moc krát. Prostě. Díky Jaroslave za váš názor na waste management, taky už delší dobu sledujem a teď jsem nakupoval při poklesu, líbí se mi komentáře, děkuji moc krát. Rád bych se zeptal na Sberbank, ruským akcím jsem se vždy vyhýbal obloukem, ale nedávno jsem se dostal ke Sberbank při pohledu na jejich čísla, vyzerá velmi slušně. Sberbank sleduje, já vůbec to nesleduju, ale bavil jsem se o tom s kolegou Tomášem Brankom, vím, že tam má nějakou pozici. Takže zkuste na něho a přijďte dnes na to naše povídání o trzích a zeptejte se tam. Snad se na ten dotaz dostaneme. Pokud se zeptáte, tak já ho pravděpodobně vyzvednu ten dotaz, nebo respektive pravděpodobně ho předám Tomášovi, protože mě samotného to zajímá. Takže říkám, já úplně nevím, ale Tomáš Vanka určitě má mnohem lepší přehled tady o tomhle tomu titulu než já. Tady máme ještě dotaz k Brentu, na který už tady taky byla odpověď od Marvana. Marvane, děkuji moc krát, že to takhle dáváte v těch komentářích, to je super. Tak snad jsem tak nějak projel všechno. Takže za mě asi konec dnešního ranního komentáře. Samozřejmě ptejte se i pod tím dnešním ranním komentářem a zítra se na něj opět dostane. Respektive na ty odpovědi se opět dostane. Takže děkuju za pozornost, přeji hezký zbytek dne a zítra opět naslyšenou.